Smrťák! Počulák! OK, takže já vás vítám u dalšího videa. Jsem tady s bráchou. Řekni něco, sakra. Didžu. Brother Stack s mým malým bráchou. Je mi 6,5. Čau. Proč to říkáš hned, bože můj? No to je jedno. Takže tady to je můj malý brácha, jmenuje se Pavel, že jo? Pája. A my jsme si podařili Brother Stack. Takže první otázka, kolik nám je? Kolik mi je? 17. A to by, a je moje 6, ale budou brzo 7. Za jak dlouho máš narozeniny? 6. září. 6. září, no tak vidíte, za chvilku bude 7. Druhá otázka, kdo je starší? Kdo si myslí, že je starší? Tomáš. Ano. Jsem starší, ono to je i trošku vidět, no. Jak seš velký, dělej, psopni si. OK, ty kdyby si stoupnul já, tak mám hlavu na stropu. Sedni si. OK, takže já jsem starší. Máme nějakou nejlepší vzpomínku. Takže nejlepší vzpomínka. Máš nějakou nejlepší vzpomínku? Jo. Jakou? No, tak co? Co tě napadne? 2000 years later. Hráli jsme na Xboxu Level 3. Hráli jsme na Xboxu Modern Warfare 3. Pojď trošku blíž, takhle tady budeš. Tak, OK, takže podle páji jeho nejlepší vzpomínka na mě je, když jsme hráli Modern Warfare 3. Super. Ty vole, to bylo, já si pamatuju, to bylo hrozně divný, a to není nějak jako hezká vzpomínka, ale to si pamatuju, že když jsi byl malý, když ti bylo asi rok, tak jsme tě jednou s Terkou měli hlídat a nějak špatně jsme tě hlídali a jak si spadnul z postele. Co na to říkáš? Tak to si pamatuju. No to jasně, jestli to nepamatuješ, že byl asi rok. A tak já nevím, nějaká naše vzpomínka, tak vzhledem k tomu, že je moje 6, že jo? A ještě prostě nevím, nějakou nejlepší vzpomínku ještě nemáme, protože jsme nikdy jako nějak nic nedělali. Ne, jako jasně, jako chodíme jakoby s bráchou ven a tak jako, nevím, třeba hrajeme si nebo takhle, ale prostě, že byla nějaká epická vzpomínka, jako na kterou jsem se teď vzpomněl, tak to asi ne. Jenom vím, že vždycky je hrozně vtipný, že když někam jdeme s mamkou, to vždycky děláme hrozný hovadiny, třeba tohle. Ty se smíješ tak debilně. Ty mi nedáš facku, jo? No, takže prostě nejlepší takové vzpomínky máme, když třeba jdeme někam s mamkou prostě do města a děláme prostě hodiny. Jo, takže prostě, když jdeme s mamkou do města, děláme hovadiny. A třeba, když jdeme na nákup. No, to už mlč. A třeba s Amalkou. Mlč, další otázka. Mlč, je další otázka. Další otázka, jaký jsem? Velký, dobrý a chytrý. Takže, podle bráchy jsem velký, dobrý a chytrý. Nic špatného? Nejsem třeba otravnej nebo neřvu a tak? Jsem velký, dobrý a chytrej. Hell yeah. A ty seš malej, divnej, zlobivej, ukřičenej, roztěkanej, hyperaktivní. Mě zajímalo, co děláš na fotbale. To na fotbale, jo? To na fotbale neděláš, ale je to dobře. Ani ne jako otravný, my jsme jako docela v pohodě. Já jsem vždycky chtěl hrozně bráchu a pak přišel tady ten. Pak přišel tenhle. A dopadlo to tak, že my se jak moc nehádáme. Až bude sister Stack, tak asi uvidíte pěkný rodeo, protože se Stack se hádáme pořád. Ale my se jak nehádáme, že ne? No. My se jak jakože vůbec nehádáme s bráchou, takže tady to bude takový zvláštní tag, jo? V každém tagu prostě vždycky oba bráchové jsou na sebe hnusný. Ale my prostě já nevím, my si nějak jako neto. Nic jako neděláme a nějak jako na sebe neřeme nebo něco takového. My jsme prostě nejlepší. Get hype. A to na vás je další otázka, nebo v podstatě poslední otázka, jestli se nějak hádáme. Jo, hádáme se vždycky u Xboxu, to vím. On je vždycky hrozně naštvaný, když pro... Což mi koukáš tak na vlasy? Ne, takže máš takhle. Co je to špatný? Co je špatný na mých vlasech, sakra? Nic.
No, tak abych to dopověděl, takže prostě vždycky, že hrajeme Xbox a on prohrává, tak je úplně nasraný, ale fakt to úplně rageuje. On pak prostě, no, takže se jí vůbec neumíš, a pak, že jo? Jo, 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 jo. A pak tě vždycky porazím, ty se pak naštveš, že to nedáme. Pak naštveš. U té lové trojice vědomě jde vždycky to, protože já vždycky umřu a vždycky děláš. Já si ze mě prdel. On má pravdu. My vždycky hrajeme tamhle vedle Xboxa a prostě v obazeně skutečně rageujeme. Vždycky prostě. Já když prohrajeme pak, tak já prostě vždycky jdu seru na to a on jdu mé spokoje. Takže to je asi jediný, jako když se hádáme. Vždycky, když hrajeme, tak se hrozně hádáme. Poslední otázka. Kdo z nás je hezčí? OK. Tak oba dva. Jo, oba dva jsme hezký. Tohle je můj brácha. A tohle jsem já. Jsme si podobný? Ale v vlasách ne. Myslím, v vlasách ne. Ty máš takhle maličkatý vlásky. Ale takhle dlouhý. Chápeš? Jo, ale jsem přijaný. Jinak jsem docela stejný. A co je zajímavý? Tak my nemáme jakoby stejného tátu třeba, já mám jinýho tátu, on má jinýho tátu, ale máme stejnou mamku, takže je to v pohodě. Ještě pořád jsem vlastní, že jo? Víte tu podobu? Pojď sem ještě dopředu. Jsi si podobný? Tak, a teď se ukáž. Hele, jako můj brácha hezký, jsem mu dal kytičku. OK. Takže se k tomu, že se všichni tak krásně fabulous, já mám ten tu kytičku a tyhle ty brýle, který si teď sundávám, protože mě to nějak sere vidět sám na sebe. Tak tohle je Pája, můj brácha. A tohle byl Brothers Tech. A uvidíme se u dalšího videjka a něco řekni. Yes! Prostě se uvidíme dalšího videjka a teď... Au! Jau! Dalšího videjka a teď... A pojď five, ne papa, five, pojď, takhle takovém tu ruku a zakyj tu kameru, a five, i to, five.